Ahoj, zdravíme všechny čtenáře Prásku tady z dovolené v Chorvatsku, kam jsem odjel hned po natáčení farmy. Odjel jsem sem se svým přítelem, pozor, ne s milencem. A jo, chceš něco povědět? Ano, že děkujeme za všechny podporné hlasy, podporné zprávy, vyjadrenia a komenty. A tí, kteří nám nepravují a mají potřebu písať nějaké blbosti a nechutnosti, aby se si že nám tím poblížili, tak děkujeme i jim. Ano, děkujeme i protože vlastně díky nim se to, máme tu čtenost a tu sledovanost, takže děkujeme i vám. Ale hlavně náš vzťah se tím len a len utužuje. Takže ak si myslí, že nám tím nějakým způsobem uškodí, tak jsou na velkom. Pozdravujeme vás z Chorvatska, máme se rádi.